Ahoj, děti, podíváme se na stranu 56, cvičení 1, přečteme si zadání. Nejdříve proveďte odhady výsledků a poté příklady vypočítejte, porovnejte výsledky příkladů s odhady. Tak, nejdříve proveďte odhady. No, ale já si tedy prohlížím tady tu stránku s sčítání o odčítání, tak já vypočítám tohle, to a nechám vám za chvíli tohle. Tak, odhady. 417 218 plus 33 560. Takže zaokrouhlím na 417 000 a to na 34 000, takže to je 417 plus 30 je 447 plus 4. 451 000 je můj odhad a teďka to počítáme, ale v hlavě tohle nedám. Já si to napíšu jako písemné sčítání a teďka pozor, 33 000, to patří sem pod ty řády. Řády. Tak, potrhneme, počítáme ze spoda nahoru, sčítáme, říkáme plus 0, plus 8, rovná se 8, 6 plus 1, 7, 5 plus 2, 7, tohle je 10, takže 0 a jedničku připočteme 4, 5. A 450 778, to je skoro přesný odhad. Tak bez dva to by mohlo být dobře, tak jedeme dál. 848 514 minus 150 321, odhad. Zaokrouhlím na 850 000 a tohle na 150 000, když 850 minus 150 to je 750, 700 000. A to si myslím, že by mohl být dost přesný odhad. Uvidíme, ale teď to vypočítáme přesně, ale zase písemně. Tak a mínus, kdybych to zapomněl, tak by to znamenalo, že budu sčítat, takže pozor, to znamenko je tam důležité. Tak, mezi tím jsem to obsal, potrhávám a pozor, očítání, takže a kolik chybí do 1 a kolik chybí do 4, 3. 2 a kolik chybí do 1 nejde, do 11 už jo, to je 9, ale půjčil jsem si desítku, takže uh, e, ji tady vracím. 4 a kolik chybí do 5, 1. Do 8, 8. Osm, do 5 a kolik chybí do 4 nejde, ale do 14, 9 jde. A jednou jsem si vrátil, půjčil tady, musím vrátit. 2 a kolik chybí do 8, 6. Jo, to by taky mohlo být dobře. Tak, teďka, udělejte si odhad, opravdu. To vám napoví, jestli jste dobře počítali. No a potom vypočítejte. Tak, přerušte si video na chvíli a dejte se do toho. Tak, máte. Tak, mně se ty odhady celkem líbí, já si odhadnu uh, ty výsledky. Takže tohle to je přibližně 400 tisíc, to je 410 tisíc, 810 tisíc je můj odhad. A tady 470 tisíc minus 40 tisíc, uh, 470, 430 tisíc. Tak, a teď se jdeme na to podívat. Tak, výborně taky. A co? Můj odhad. No, trošku malinko dál, ale ne o moc. Je to přibližně, takže tohle to je správný výsledek a tohle to už je přesnější odhad. Výborně, takže tady jsme se zabývali sčítáním a odčítáním a jdeme na násobení a dělení. Takže já tohle a vy zase tohleto. Tak, 1986 x 21, tak to je jako 2000 x 20, 2 x 2, 4 a takže 4 nuly k tomu. 40 tisíc je můj odhad, ale tohle to hlavě taky nedám. Krát, zase nesmím zapomenout na znaménko a pravítko šup. Jdeme, no tak, násobíme jednotkami a to je jednička, takže to je jenom vlastně to číslo. Opisuji, protože to je jednou krát, a teďka dvakrát 6, 12. Pozor, se pisují pod desítky, nás je desítkami 12, ale abych to nezapovídal. Dvojku napíšu, jedničku na, na potom. Držím si ji jako palec nahoru. Dvakrát 8, 16 a 1, 17. Pořád palec nahoru. Dvakrát, devět, osmnáct a jedna, devatenáct. dvakrát 9, 18 a 1, 19. a zase ještě držím jedničku si dvakrát. 1, 2 a 1, 3. Tak, ale ono to fakt bude kolem těch 40 tisíc, už to vidíte. Tak, ale teď to sečteme 6 a tady to je 0, to je 10, jedničku přičteme 8, 9, 17, 10, 11, 41 706, jo, to je celkem... Myslím si, že jsme počítali dobře. Tak, no tohle to je jasný. 5000 tisíc děleno 5, odhad je 1000. No a jo, písemně to vypočítáme, zase si to jednou zopakujeme. Tak, pětku můžu, rovná se, takže to je jednou, jednou krát pět, pět a nula, tady nula, nula a 2, to je zase nula a dvě nám tady zůstanou, 25 ve pět, tak, pět krát pět a nula zbytek, takže tady výsledek tenhle ten. Tak, tyhle dva jsem sliboval pro vás. Odhad a potom výpočet. Přerušit video, vypočítat. Tak já si udělám ještě takový odhady. Takže 20 tisíc krát 20, to je 400 tisíc, je můj odhad tady a tady. 30 tisíc děleno třemi, tady je můj odhad 10 tisíc. Tak, tady jsem to. Tak, 10 tisíc. Hmm, to nevypadá hezky, ať to trošku vypadá 10 tisíc. Tak. No a ty výsledky. Už jsem na ně zvědav. Tady se mi plete pravítko. 40 je nevýborně, tohle bylo jasný. Mhm, tady to jsem odhadnul a tohle taky. Fajn. Tak. A kdo nemá ještě dost počítání, tak tady je sčítání, očítání, násobení, dělení. Tak nejdříve odhad a potom výsledek, ale tohle už nechám všechno na vás. Takže zase přerušit video a počítat. Bezova. Takže odhady vám říkali nebo mohli vám napovědět, zda jste počítali dobře. No a tady jsou konečné správné výsledky, takže první příklad 596 903, odčítání 5566, násobení 15936 a dělení 99 998. 99 tak, No, započítali jste si? Já si myslím, že ano. A možná, že jste i pochopili, proč je důležité před počítáním si udělat odhad toho výsledku. Ono potom, když se najednou vyvrví výsledek, který je ořád jinak, tak už to potom je trošku divné a je potřeba se nad tím zamyslet.